Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady v Bravku s Šutrákem. Čau, čau, čau. A jestli jste si nevšimli, tak tohle je druhý díl. Wow. Je to druhý díl z Bravka s Šutrákem. No. Otevírat docela daleko. Jdem. Dobrá. Pom, pom, pom. Samozřejmě jdu za Dynamite jako posledně. Jako správnej kopáč. No. Správnej člověk. Kit. Kit. To je Kit. Teď já si nejsem jistý, jestli to je ten Kit nebo tak. Spíš sedí ten Kit, ale... Skočili na mě. Škoda. Proč to tebe se skočil? On dal hnedka ultku, proč by to dělal? Jau. Ale spíš healer. No on healuje. To jsem si všiml. Když na tebe skočí. Pojď, skoč. Yes. A proč by on dal dvakrát ulku, takže se skočí. Rovnou. Yes. Myslím si, že má double. On prostě zrovna se skočí, co mám. Ona se mu nabíjí sama ta ultka. Ale on když na mě sedí, tak prostě tak může, tak střílí. Pojď se. Taky, jak já střílím. No, jak já teď. Jo, chci se jít. Yes. Tohle bylo dobrý. Yes, je na mě. On mi to vyžral. Tahat. Na to bych chtěl skočit. No, to vážně? Jo, tak on to. On myslel, že je star player. Tomu vyžral klidně play again. Yes. Mně se to zobrazilo, že si dal hnedka, co jsem dal já jsem to prostě dal nice a prostě jsem dal taky. Wow. To byl výborný skok. Já se teď strávám. Au. Myslíš, že na blízko je lepší? Ten Kit? Ne. Ten bubák, kámo. Kámo. Myslíš pokal? Ty si myslel, že je lepší na blízko. Než ty. Halo. Halo? Co se vám stalo? Skočil za zeď. Oh no. Au. A já to vidím. On mi tu vyžil. Ona je tady. Au. Nebinka. Dobré. Okay. Já? Ne, ona. Co? Kit. Ona tam byla? Ne. Fakt? Jo. Jo, ona tam hodila vlastně, ona hází že na mě. Ona, Kit už nechtěla. Hello Kitty už nechtěl. Dynamite mi to asi docela bychom mohl zvednout trochu. Bychom nikdy mohl udělat video, kde ho zvedne. Na 20. Dynamite. Au. Ne. Proto. Já jsem Easy. Já už healera nemám. Já ho dám na hit. Ho můžu dát. Easy. Tak jo.
Teďka jim tam hodím Hira, to bude 100% real Hira, hele. To má budu ten fond nepálí. Jsi chcípl? Vystřižem. Nevystřihnem, tak tohle to je fail. Mission. Destination fail. Čuču. Jsi si stej? Haló? To bylo váma, vy jste. Kamu. To je Elko. Jako Cápek mi dá Elko také, jako já nechápu. Grom je otravný, ale jenom když za něj umí Cápek. Tak jsem to tam trošku zničil. Ale... Ej, těsím tím, že mám tu ultimu. Yes, easy. Sničil jsem ho, Gromáka. Destination fail. Má zpívat, nespívat. Yes? Špageta. Pojď, poslední hit. Jo. O ne. Použiju gadgetu, kterou vždycky nikdy netrefíš, víš co? O ne. Ne. To se nestalo. To jsem málem, ale kámo, tu ultku. Pokojen nic, ale musíš, pokud za ní umíš, tak je dobrý, ale a pak za ní neumí. Ale 16 jsem dostal. Budeme zkusit hejsty. Taká hra. S Dynamikem je docela dobrý, s tím Edgarem taky. Díky. Yeah. Fakt teď. Oh shoot. Tady to je zničení. Už máme, kolik ubírá? Kotleta. No tahle přesně, kotleta. Říkám. Gadgeta, kterou vždycky myslíš, je výborná úplně. A oni nám taky. Máme 11%. Ježiš, knockout jsou tak dobrý, ale... Proč má hypinu? Proč máme proti nám někoho s hypinou vůbec? No jo, no. O, tak. Hejsty. Hejsty, výborný game mod. Tak ready. Jo, to jsme nechali. Káro. Jo. Easy. Asi otazník. Easy otazník. Oh shoot.
srandu. Yes. Já jsem zabil 4. 3. Já jedno. To ti dám lajčík. No. Já mám žitě. To bude. Dobře. Stříhlý. Já bez tak jsem řekl. Mám. To bude stejně stříhlý. Teda, stříhlý, to bude zacenzurovaný. Cenzura. Přesně. Ježiši, máme kyslíka. Tak kde? Já si tam napsat tajně, ale trošku se zpátky, co? Neumíš ještě psát, ne? Kdo? Z týmu. No taky ne. Ty jsi tam postal deštovat? Dosáhnu. Kde jsou? To je gadžeta. Je v krabici. Proti nám je taky kit. No právě. Oh shit. Oh ne. Oh shit. Tak kdyby na mě skočil ten kit, tak by mě zachránil třeba. Skoč na mě. Ne, není. Ty můžeš hitovat přitom. Aha. Já mám, všichni máme to kůčko. Nebudu mít keřovíčko. Easy. Jsi poslední. Gaia. Samozřejmě já jsem věděl, že on nemá zase tak velký range. Ale se mu nabíjí sama, takže ho nemůžu nechat, aby bez ultinky, že jo. On bude mít furt ultinku. Easy. Easy. Tak, cápek, moc se to. Furt se startuje. Hele, máš Jo, máš masterku už, jo. Vážně, ne? Já zpívám. 750. Taky mám masterku. Trošku větší. Se nebudeme bavit. Přesně. Jsem 20 baterii. No. To bych ready. Ready to go! Mhm. Máme Artyho, to jsem rád. Tu jsem, můj spolužák dostal spray na Loriho a Laurio. A ty ještě nejsou ve hře ani. Ještě nemůžeš ani získat a už má na ně spray. A mě zabil. Já jsem vlastně teammate. Yes. Ježiš, tak má star powerku. Pozor, mě tě zabil. Přesně. Ne, na nic úcka, na nic úcka. Říkám na nic úcka. How, moje řeč. How. Spíš why. Já spíš why. Já si za chvilku dobiju úsměv. Já mám útinu. Ať nemají křovíčko, ať tam vidím pěkně. Pozor má útinu. Já vím. Ale přes si to nejde. Tak mu moc nefunguje útka. Jau, to bolí. Já? Ne, tam ten. Já jsem jim tam jenom ničil křovíčka. Jo, to vím, to jsem si všimla. My máme úplně v klídku. Oni jenom nemají kam se schovat. Tamhle jsem viděl. Já vím. Oh, double. Au, pozor. Jo, to je všechno.
Pozor. Hmm. Já to jdu. Yes. Au. Yes. Už jsme to bolelo. Z tomu jsem mohl přeskočit tu zeď a jít na něj. No. No, Na, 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 Hojny. Já mám 251. Musíme dát V příštím díle se zahrajem to. Kdy ještě je? Teda boss fight je za den končí. Do Araslovin. OK. No. Dáme ještě jednu hru a pak bych to ukončil. Poslední hra. Tak musíme vyhrát. Poslední výhra, taky úplně poslední. Možná. Ježišmarja, máme špatný tým. Máme Gina. No. Yeah. Máme tam to je prostě náhodný, kam tě to... Ne, není. No. To bylo to, kde Musím keštěk, začíme. Nemůžu, nemám útku. Je. Nemůžu nic dělat, já jsem na blízko. Já už taky ne. Jo, to nebyl klon, se divím. To byla výborná útka, Gina. Jean je na nic, tak bych to řekl. Já jsem jenom ještě něco zjistil. Kámo, co to děláš? Kámo, deňom. Dank. Bzy. Dang it. Tak asi nemá gadgetu. Ej. Já ti tam půjdu. Yes, tak to byla dobrá gadgeta. To byla výborná gadgeta. Dobré, že jo, štít, výborný. Au. Já bych si radši jako počkej si, až se mu zničí. I know. Když máš štít, tak teďka jdi do něj. Toho můžeš rašnout. Zkus rašnout. Yes. Yes. Dobrý. Já mám... Co to je? Já měl 1 pixel od ultinky, hele. Oh, shoot. Yes. No dobré, končím se náboj. Já to mám. Mně se nelíbí ten lám. Dobře to stalo, dobré dí. Aspoň 7 kill jsme dali. Pozor, kill. Yes. Pohodě. Bych jim tam mohl hodit tu lutku. Au. Bolelo. Takový to ten Dynamite je o tom, že máš misovat. Že prostě misuješ rány. Nebo hlavně ultky. Au. Ježiš, proto si dělal však. Víš, že máš malý range na tu ultku, víš, ne asi. To je jasná prohráška. Co dělal? OK. Počkej si, dojímají. 6 život. To healovat si měl, jsem ti říkal. Nevadí. No tak prohra nakonec videa, no. Žín za to může. No, takže... Tak besty. Kolik není menší. Je, něco málo kvestů. 3? Mám 5 kvestů jenom. Já mám 4 No, questy na litu. takže bych se s váma teď tady bychom se s váma rozloučili. S tím, že má šutrák, má 250 trofejí. Minus trošku. Ale, takže bychom se s ním rozloučili a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau. Čau.